Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a dnešní video teda bude zase mačkování s Maggie, hashtag 8. V dnešním díle vám toho chci říct docela hodně a hodně věcí se dozvíte. Hodně z vás mi začalo psát jakoby pod gumičkování postupně tak nějak nehezký komentáře typu seš kráva, proč si toho tolik objednáváš, seš asi hodně bohatá a tak. A tyhle komentáře mě teda dovedly k tomu, abych vám všechno vysvětlila, abyste věděli, proč tolik gumiček mám a tak. Že ty gumičky mám z toho důvodu, že já od toho e-shopu vlastně dostávám k recenzi a já s ním spolupracuji. No takže to bylo udůvodnění, proč mám vždycky tolik gumiček a abyste se mě už na to neptali a nepsali mi takový komentáře. V tomto videu zase bude unboxing a byl to zase unboxing, přišly mi gumičky. Už teda nebudu zdržovat, asi vás zajímá, jaký gumičky došly. A já mám potřebu ukázat úplně něco nádherného, protože mám už dva dopisy, které mi došly. Jeden je od faninky. Je to tady tenhle, já vám nebudu ukazovat adresu, nebo moji vlastně asi ji můžu, že? A pak ještě jeden náramek. Pak mi poslala známku, já už jsem jej odepsala, už jí to i došlo. Jsem dělala dva náramky taky. A ona mi poslala šitaj tenhle a to je takovej, který taky upletla sama. A je takový ten, co se pletě z nitěk. Jo. Takže tak. No a ten taky krásný, ten jsem si ještě neskoušela, protože jasně, kdyby si ho dala, tak já se bojím, že když si s ním prostě budu sprchovat a to se mi to zničí. Ale samozřejmě mám z něho hrozně velkou radost a tenhle jsem už taky nosila. První dopis od faninky. Takže tak, ten z toho mám úplně velkou radost. A ten mi došel asi před týdnem nějak a dneska mamka přinesla zprávu tenhle dopis. A tenhle úplně dokonalej. Ten je teda od Vendy, Vendulky. Ona to udělala tak nějak jakože tajně. Že vlastně jakoby řekla s mojí mamkou a aby zjistila adresu. A poslala mi to. Adresu vám dám, napište na facebookovou stránku. Včera šla poslat taky dopis s dvouma náramkama. A Vendy by měl přijít někdy zítra. A já jsem mi tam psala na počítači ten dopis, protože jsem líná to psat ručně. Ale ty druhýho, ty fanince jsem to psala ručně. Oh, dívejte, jak ten dopis krásně to. My jsme s Vendy asi úplně teďka nejlepší kamarádky, sice my se neznáme jakoby osobně, ale my si voláme úplně každý den, my snad provoláme spolu 12 hodin denně a i v kuse možná. Černý. A Vendy mi poslala známku, abych ji jako odepsala, jenomže já jsem ji už jako odepsala i bez toho, aniž by mi to známku poslala. Tady je takhle. To jsou ty. Jsou ty náramky, které mi Vendy udělala. To je ten. No prostě duhovej takovej a je krásný. Já vím, Vendy na něho dneska mi ho ukazovala na Skypeu a ona na něj bude dělat a ji chtěla na to dělat návod a taky ho mám. Takže čtyřlístek. Vendulko, děkuji ti za 4 lístek. Já jsem ho dělala na Skype, my jsme se zrovna volali a on se mi úplně podělal. No a pak jsem ho udělala ještě jednou, už byl v pohodě a Vendy chtěla návod, takže mi ho asi udělala podle něj, že jo. A je hrozně pěkný. Teďka ten dopis. Ten já nechci jako ukazovat asi. Hustý. Ručně. A tady, s láskou Vendy, mám tě moc rád. Takže tohle by bylo takový úplně... Prostě, co jsem dostala za dopisy, co jsem vám tady musela nutně ukázat. A já si to jdu hned. A teďka vám teda ukážu ten unboxing, co mi došlo z toho e-shopu. A ještě před unboxingem, tak vám ukážu, si byla zase z Vendy. A máme stejný náramek. Best friend náramek, tady tenhle růžovo-tyrkysový. Ale velmi sexy. Ano, asi tak. Ano. Takže já vám ukážu ten balík. Přišlo mi toho dneska hodně, protože já jsem vlastně, jakoby budou tam ještě nějaký sady, ale já ty sady vlastně, jakoby to jsem nedostala kreci. Tady budu se dobývat do toho. Jsem trapná plz. Ale to nežešte. Vypadá to nějak takto. Mám tam toho hodně, protože jsem říkala, tak tam budou ty sady. Tady jsou teda nějaký návody, které mi tam ta paní poslala. Dobrý, takže návody. A takže jsou tady ty dva Monster Tail sady. Vlastně my jsme ty sady zaplatili. Je Monster Workshop a my tam ty sady budeme prodávat, takže... Takže tak, a to jsou ty dvě Monster Tail sady. Jsou tři ty Starter, prostě... Ale ne, to, a ty tam teda taky budeme prodávat, takže tady tři starter sady. Takže tak, proto to je velký balík, jinak samozřejmě mě dochází jenom gumičky. A pak tady jsou ty gumičky, které už mi dochází vlastně v té recenzi, jak jsem vám to říkala. No a jdeme na to. Takže první gumičky jsou tyhle a zase myslím, že no, jak který, jsou po 600. A tyhle jsou, a ty jsou karamelový, ty se mi jakože líbí.
taky karamelový. A je to fakt taková karamelová barva. A je tam 624 klipů, zase klipy přepočítávat. Potom tyhle nánově růžové, ale to jsou vlastně... Těch je tam 300, což mě docela štve, ale prostě já jsem je hrozně chtěla, už jsem je měla dřív a prostě už mi došly. A já se vám opravdu omlouvám za světlo, že já jsem to potřebovala ještě dneska na to. Ty metalické, které chtěla sestra. Prostě. A jsou metalické a je tam vlastně metal bílá, taková žlutá nebo zlatá spíš, pak ta modrá, stříbrná a fialová. A takže 312 klipů, které jsou vlastně stejný balení, jak tady tyhle nanovy růžové. A jich tam 312 klipů. Takže to jsou klasicky neonově žluté. Tady jsou olivové, které se mi líbí a ty jsou takový, jakoby, taková prostě taková olivová barva, prostě olivy. A těch je tam 624 klipů. Ty glitrovaný mix. A to jsou takový mix. A já už je doma sice jednou mám, ale to nevadí, oni se využijí. A těch je tam 312 klipů. Tady metalická bílá a to je asi klasická bílá podle mě. Že ona, nevím proč je to metalická, nevím proč se tomu říká metalická, ale podle mě je to klasická bílá, no. A je tam 312 klipů. Tyhle, které jsou vlastně napůl žlutý a napůl zelený. A ty jsou takový, ale jsou neonový a je tam 312 klipů. Počkej. A teďka a ty jsou takový s flekama prostě a to jsou, jmenuje se to jako mix a je tam 624 klipů a to se mi úplně hrozně líbí, to je takový mix prostě. A úplně největší, který jsem úplně hrozně dlouho strašně moc chtěla, abych měla stejný jako Wendy a uděláme si stejný náramek. Camouflage pink, který jsem hrozně dlouho chtěla a ty jsou vlastně jakoby vojenský, ale s růžovou, jsou tam dvě růžový, vlastně taková jakoby světla a taková ta klasická tmavá. Tam taky 624. Takže to by byl celý unboxing, celá krabice a všechny ty sady prostě. To už znáte, co je v těch sadách a v těchto sadách. Teďka vám ukážu návod na ten náramek s těma korálkama, takže... Teďka vám ukážu návod na ten náramek s těma korálkama, takže doufám, že se vám to bude líbit a jdeme to. LMFAO. Bogr. Co povíš? Všichni smrdíte. Ne, kecám. Všichni odebírejte Maggie, pa i ne. A pište to Maggie, jako M a G tvrdé I. Co? Na Iva. Ty. Takže byla Vendulka. Určitě všichni odebírejte smraďochat Vendy. No a teď už na návod. Uhu. A uděláme si takový krásný náramek s korálkami a odkud náramek teda gumičky a korálky mám, tak to budete mít napsaný v infoboxe, e-shop. No a co budete potřebovat? Budete potřebovat lům, budete potřebovat korálky, gumičky a háček a cobok. Takže 28 vlastně těch klasických gumiček, potom 10 vlastně s těma korálkama a jinak na konci budete potřebovat ještě malinko víc vlastně na to dodělání, takže to se pak uvidíte, ale takže okolo 35 podle mě. Tak a teďka začínám takhle a to udělám vlastně po celé té jedné straně. A podle mě na tomhle není nic k nepochopení. Takhle to teda zakončím. A úplně to stejný udělám na té druhé straně. A prostřední řadu v podstatě nechám, jaký je. Takže na ní nic měnit nebudu. A tak. Takže teďka to tady takhle zakončím. Takhle to vypadá. A už jdeme. Tak, teďka vlastně tu jednu řadu vynecháte a uděláte tam, dáte tam takhle tu s tou korálkou. Já jsem to nemohla ukázat, protože jsem vlastně potřebovala, já jsem vlastně v jedné ruce jsem držela lum, že? A to. Takže teďka tady takhle dáte si tu gumičku. Podle mě všechno jde vidět na tom obrázku, takže já to vlastně nemusím moc ani říkat. A takhle tu gumičku vezmete tu jednu.
a dáte ji vlastně na tu druhou stranu. A dávejte si pozor, aby se vám to nevyvlíklo jako mě při prvním pokusu. Tady se mi to už teda nepovedlo, což je dobře, ale to. A dávejte si pozor, abyste si to měli hodně dole ty gumičky, a ne jak já, aby se vám to takhle, teďka to uvidíte, no, takhle, aby se vám to pak blbě tam dávalo, takže vždycky si to radši sjeďte dolů a to se vám pak líp bude všechno dávat na to. A to udělám vlastně po celé té řadě. Tak, a teďka úplně to stejně udělám na té druhé straně. Akorát tam nebyl moc výrazněný ten konec, ale podle mě to každý pochopí. A teďka už vlastně takhle vezmu ten háček a naberu takhle všechny gumičky, co tam na konci máte, na tom posledním. A dám na to gumičku, provleču a dám si to na ten háček, tu druhou stranu. Tady to bude takhle hezky vidět teďka na tom obrázku. Jo. A dejte si to úplně co nejdál to jde, protože mě se při prvním úplně, když jsem to poprvé dělala, tenhle náramek, tak se mi to celý vyvlíklo. Tudíž celý náramek byl, víte kde, a prostě se mi to tak úplně celý vyvlíklo, takže teďka jsem si na to hodně dávala pozor, hodně jsem si to držela. No a takže tu poslední stranu tak na to taky navlíkněte. No a teďka už jdeme dělat vlastně konec, protože to je fakt krátký ten náramek a muselo by se to dělat asi přes 2 nebo 3 lomy, aby to bylo fakt akorát. No ale tak já jsem to dělala podle toho návodu. A prostě takhle se to teďka dělá, musím dát nějakou gumičku takovou blbou, ale to je v pohodě. A dělám to všechno z originální gumiček, jenom kdybyste se třeba ptali. No a teďka ten konec, kde byla vlastně v podstatě osmička, kde se to jakoby nevyvlíkne, tak ten navlíknu, dívejte se fakt z dobré strany, aby se to navlíknu, takhle přes 2. A takhle mi tam bude viset a teďka se omlouvám za nezaostření. A teďka tam vlastně dodělám jakoby ten konec toho náramku s tím, že takhle to myslím, že jde na tom obrázku pochopit prostě, co dělám, když to není zaostřené. Teďka to tam takhle dám. A udělám to vlastně po celém. A tak, takhle, když budete potřebovat gumiček, tak to už je vlastně navíc. 28 bylo na ten začátek. A já jsem si tady dala víc jak na obrázku, protože mám náramky radši fakt volnější a jen nemám ráda, když tlačej a to. Tak a teďka to uděláte po celém, hodně se ten náramek natahuje, takže třeba si ho i uvolním, tady ty jsou na nějaký jiný háček. A teďka se to sundáte. A tak. A zase dá udělat i ručně a já jsem to tady dělala podle návodu, tudíž to bylo takhle, na tom lumu se to dělala. Teďka už to jenom zacvokujte. Máme hotovo. Já doufám, že se vám dnešní návod líbil a určitě se budu těšit u dalšího a mějte se pěkně. Ahoj.